Hodinu později byl advent vítán i v Kuřimi na náměstí 1. května na improvizovaném pódiu před přírodně rostlým stromem, takže ani zde se nikam nemuselo jet do lesa ho kácet, jako mnohde jinde. Zdejší oslavu příchodu adventu v úvodu uvítali pan starosta a nový zdejší farář. Po nich se přidali i další. Je neděle, první adventní neděle 27. listopadu, to znamená, že do Vánoc zbývá kolik? Kdo to má spočítané? 27 dnů do štědrého dne a 28 dnů do prvního svátku vánočního. Schválně, spočítal jsem to dobře? Jo? Výborně, takže aspoň jednou jsem něco nepokazil. Já jsem rád, že vás můžu přivítat dnešní slavnostní neděli na takové malé slavnosti rozsvícení vánočního stromku. Dovolte mi, abych přivítal svého hosta, kterého možná ještě někteří z vás neznáte. Je to ještě stále, můžu říct, nový kuřimský farář, otec Jaroslav Filka. Dobrý večer. Dobrý večer. Nebojte se, ještě dostane slovo. Na mě, abych popřál vám všem krásný adventní čas, aby i v tom předvánočním zhonu jste si našli chvíli na to, abyste se sešli v rodinném kruhu, abyste si udělali čas každý sám na sebe, a když vám to nevyjde před Vánoci, tak aspoň o svátcích vánočních a třeba po svátcích vánočních až do Silvestra. Přeji vám všem krásné požehnané Vánoce. Děti, vám přeju hodně dárků a tak spolu ještě se potkáme a odpočítáme čas, kdy přesně začne svítit náš krásný vánoční strom. Takže ještě jednou přeji krásný adventní čas, krásné Vánoce s vámi, s těmi, kterými už se neuvidím. Tak se těším na shledanou v novém roce někde, ale doufám, že se potkáme, když tak aspoň na novoročním Silvestru. A teď mi dovolte předat mikrofon otci Filkovi. Hezký večer. Je to taková už tradiční slavnost, že ty stromy, které se rozsvěcují v našich městech nebo na obcích, mají symbolizovat něco, co vzbuzuje očekávání u dětí a nakonec i u nás dospělých, protože připravujeme se na narozeniny, na oslavu narozenin malého Ježíška, a tato neděle je vlastně takovým začátkem té přípravy toho všeho, co se odstartovává, a máme prožít, že bude nás provázet stále víc a víc světla. Sice sluníčko se tak trošku schovává, ubývá světla toho vesmírného, ale ty stromky, ty svíce a to všechno ostatní má tak trošinku víc pomoc tomu, aby naše vnitřní světlo svítilo víc a víc, abychom se dočkali té radosti. Tak vám přeji, aby celá ta adventní doba a potom také Vánoce byly opravdu radostné, požehnané, a abychom si ty dárky mohli užít ve velké radosti. A vám, děcka, těšte se, protože pod stromečkem to bývá moc a moc hezké. Já děkuji otci Filkovi, já jsem zvědavý, co já najdu pod stromeček. Myslíte, že něco najdu? Myslíte, že budu dostanu nějaký dárek, děcka? Nebo jsem zlobil? Já myslím, že to není úplně jistý, jestli tam něco najdu, možná uhlí a mour. Ale teď mi dovolte, abych pozval na pódium žáky a žákyně, hlavně žákyně, jak se tak dívám, základní umělecké školy pod vedením paní ředitelky Pavliny Zámečníkové a paní učitelky Patricie Sisové, kteří vám dnešnímu svátečnímu podvečeru pěkně zaspívají. A jen co dospívají, přijde ta chvíle, kdy zmáčknem tlačítko a rozsvítí se náš vánoční stromek. Takže prosím, žáky základní umělecké školy. Všem píseň hraj,
trůn mír snů mám rád. Zvon zní zvon a zpít vás tam. Zácný čas já znám. Okamžik, na který všichni čekáme, se blíží a já poprosím tady všechny zpěvačky a zpěváčky. Je vůbec nějaký zpěváček? Není, že ne? Je, tady je, výborně. Jak se jmenuješ? Martin. Takže Martin a jeho. A kdo je tady druhý chlap? David. Martin, David a jeho děvčata a jejich děvčata. Teď společně
odpočítáme a společně s vámi taky začneme od 10, půjdeme až do 1, pak řekneme všichni teď. Umíte počítat, doufám, všichni od 10 do 0. Tak pozor, jdeme na to. Začínáme. 10. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Pozor. Teď. Zvělce Valaši, při petlesky Salaši. Hajdom, hajdom, pitlidom, hajdom, hajdom, pitlidom. Anděl se jim ukázal, do Betléma jim kázal. Hajdom, hajdom, pitlidom, hajdom, hajdom, pitlidom. Staňte hore a chodte, Ježíška tam najdete. Hajdom, hajdom, pitlidom, hajdom, hajdom, pitlidom. On tam leží v jesličkách, ovinutý v plenčičkách. Hajdom, hajdom, pitlidom, hajdom, hajdom, pitlidom. Kolébá, svatý Josef uspěvá. Hajdom, hajdom, pitlidom, hajdom, hajdom, pitlidom. Na husličkách ju, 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 a na gajdách ju, tu, tu. Hajdom, hajdom, pitlidom, hajdom, hajdom, pitlidom. Narození Páně oslavují, že je narozen je svých uložen, že je narozen je svých uložen, oslavují.